jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska lidi, tady máme nějaký katastrofalské katastrofy. Dobře. A je to něco podobného jako asi řekněme tornádo, ale není tady jenom jakoby o tom to, že tady jsou tornáda, ale jsou tady jakoby všechny možné katastrofy a my je budeme muset přežít. Ano. Disaster Island lidi se to jmenuje, Maki zase na to zapomněla. Jo. Stává se. A, dobře. Očividně tady vždycky budu mít něco jako takovouhle ukázku asi té mapy, kde vlastně, jak to vypadá tam. Vidím, že jsme tam rozděleni na dvě skupinky, nebo navíc jo. Těch různých stanoviští, co jsme. Já jsem tady u toho modrýho teda baráčku. A přežij, Maki. A musíme přežít, jo. A zároveň můžeš sbírat i nějaký, nevím, nějaký věci, koukám. Jo. Asi nesmíš spadnout do vody, předpokládám. No, asi bych taky řekla. Tak, já jsem tady v baráku, jo. Taková dramatická hudba, nebo taková hodně naspeedovaná mi přijde. Jo. A, jo, oni padají nějaký meteority. Ojoj. Jsem v baráku. Jsem v baráku, už to asi do toho udeřilo, ano, už to tady jakože trošku se nám rozpadlo. Kde jsi? Baráku. Ahoj, Maki. Sakra, už mě našel. Už nejsme v bezpečí. Cože? Okej, viděli jste to tady, jak se to úplně celý rozpadlo, dost mi to připomíná něco podobného, co, no většinou prostě, tyhle ty hry jsou taky všechny na jedno brdo. Ale teda jako, wow. Pěkně to masakruje, co si budem, to škoda, teda. Že nemáme třeba i lepší nějaký pohled, nebo tak, bohužel, ale už to asi na, pod náma! Já jsem umřela. Já taky. Já jsem umřela. Jak bychom měli přežít ještě 30 sekund? Ty kraso, jako to bylo vo hubu. Jak sviň. Jo, aha, já jsem byla pod vodou. Aha. Okej. Okay. Nevadí. A, dobře. No nic. My to zkusíme ještě po druhý, po třetí, pak po čtvrtý a možná to třeba pochopíme, jo? Jinak já koukám, ty tady máš potom i nějaký perky, si můžeš nakupovat, jo? Jo, tady taky koukám. Za právě třeba, že máš vysoký skok, nebo jsi rychlejší, zmenšit se můžeš. A tady i gears. Jo. I outfity. Outfity. Tak já mám teprve pade, jo, takže s tím asi nic jako nekoupím. Nevadím. Ale to hustý. Zajímavé. Proč jsme nepřežilo nás 6? Ano, super. Já jsem přežila teda díl než Venda. Cože? Když jsi říkala, že jsi tak mrtvá. Tak ne, tím pádem, já nevím. Tak nevadí, tím Maki. Pádem já jsem asi umřela ještě když tam byla minuta 2 a Venda v 53. Jo. Jasný, už to chápu, tak Venda teda přežil dřív, teda díl, já jsem byla pod tou vodou očividně, ale nějak mi to přišlo, jak kdybych teda pod vodou nebyla, tam byla všude tma, ale je tady teda velká mapa, nebo lobby, kde vlastně můžete prozkoumávat, bohužel víc jsem toho nestihla. O, něco halloweenskýho. Halloween's Islands. Uvidíme, dobrá, co jo, to já bude. Jsem tady dole, jsem vedle tebe, Vendo. Jo, a jo, já tam skáču. Jo, tak ne, tak já jsem u toho druhýho. Sorry. Mě to zmátlo, jak to mělo stejný skin. Chápu. Můžu, jo, skáču. O, tady pavouk. Pozor, bylo bomby. Bomby? Počkej, tak kam se jako schováme? To většinou teda nevím. Si myslím, že to asi bude bombardovat právě ty baráčky. O, já jsem získal nějakých 6 emeraldů. Já nevím, do kostela chceš? Já nevím, já se spíš půjdu podívat takhle třeba na okraj mapy, abych se mohla koukat, abych měla teda ten větší rozhled. Koukám do kostela nemůžeš. Jo, to můžeš maximálně na něj, už to vidím. Takže možná je dobrý čumět nahoru, protože... Ano, první kostel, chtěl jsi na kostel? Jo. Aha, doprčit. Jako vážně? Co je? Do mě to přímo narazilo. Dobře. Opět jsem nepřežila, bylo to fakt jako ne. Rychlovka. Nevadí, škoda. Tak si tady nejdeme dvou. Já koukám. Už tě vidím. Jo, a ty rakety nebo bomby vidíš, jo, vidíš. Kam přesně dopadnou. Jasný. Oho, to vybouchlo celý vozovka. Aha, tak teď už to víme. Já jsem to ještě tak jako čuměla do dálky a nečuměla jsem právě pod nohy. Mm-hmm. A prostě už jsem zase spadla do té vody, že jo. Nevadí vůbec. Když tak... Příští kolo. Třeba.
Jinak, pavouk se celkem drží ještě. Koukám, že tam furt vydržel. Už to moc nevypadá jako halloweenská mapa. Je tady jenom jedna dýně, jeden pavouk, jedna rakev. Ale já budu lézt taky jako pavouk. Dobře, ty jo. Nevím, co to je za druh pavouka. Takhle celýho černýho jsem s hodně očima červenýma, je takový zvláštní. Ještě kdyby tam byl nějaký kříž jako černá vdova nebo takhle. Chápu. Třeba příště. Jinak je zajímavý, jak ta podlaha je přesně jako, jak kdyby to bylo jako klasická zem. Jak to myslíš? Že jako se zbarvovala, nebo jak bych to měla říct. OK. No, no to je jedno. OK. A vyhrál jsem. Jo, super. Nepřežili jsme jenom tři, jo, a patříme z ně. No, to bylo pozitivní, když tak. Ano, velmi. Zkusím, teda výjimečně fakt už teďka jako přísám, že se budu snažit přežít. Jsem v bambusu. V bambusu? V bambusu jsem. Jo, už tě vidím. Jsem v bambusu, zkusíme teda teďka tentokrát opravdu přežít aspoň tak půlku toho času. Ne úplně aspoň tu půlku. A mohlo by být něco, jako jak to říct, ne tak těžkýho, abych to zvládla a přežila. Uvidíme, co teďko bude. OK, máme normální mapu nějakou. Jo. La Cueva. Tsunami Maki. Jo, před tsunami. A jak se tady chceš skovat? Jo, tady můžeš někam dohájet. Já nevím, to by mě hodně zajímalo. Ale tak nejspíš asi musíš vidět, odkud to teda půjde, no. Já jsem tady někde jako vevnitř. Třeba přežiju. Jo, vidím, tady máme žebřík. Do prčic. Pojď rychle nahoru ven. Já jsem tady, jsem dole někde úplně jako v té zemi, jsem tam vlezla do země. Dobře, tsunami už jde. Okej, okay. Je teda škoda, že tady není vidět. No, jde z jiný strany, než tam si vlezla, no, tak to je dobrý. Tak uvidíme, jestli to dopadne, no. Je tady se mnou nějaký týpek, tak uvidíme, jestli tady bude teda za chvíli ta voda nebo ne. Bylo by to hustý, kdyby jo. Uvidíš. A žebříky, jak vypadá jako ten žebřík, že tam je jenom žebřík jako do výšky nebo? Do výšky a máš tam plošinu, no, na jo, který můžeš bejt. Tak. Já si říkám, Maki, jestli jsi náhodou neměla na té plošině bejt, jo. Hele, risk, jo. Risk. Jestli Maki na zas umře, jo. Tak to asi není hra, kterou bych měla hrát. Dobrý, hele, tsunami je tady. Už jde, jo, tak já koukám přímo takhle do toho východu. Už jde, aha, tak já jsem umřel. Jo, ty jsi umřel, jo. Někdo se šouplo. Do prčic, no, ne, já taky. Abych se fakt přiznal, tak nevím, jak my jsme měli toto přežít. Jo, já jsem umřela taky. Jo, víš, kdo to přežil? No. Dva lidi, který mají, jeden má jetpack a druhý má balónek. Jak vážně? Nikdo jiný. Dobře, já si myslím, že to byla ale dobrá taktika, jako tam blíz. Možná jsem měla ještě jít dál, ale tu vodu jsem absolutně neviděla, že by tam jako někam nalila se, jo. No, nevadí. Zkusíme ještě nějakou mapu, nějakou katastrofu a teďka už tentokrát to chci opravdu přežít. Už bych se jako měla začít stydět, že jsem nepřežila ani jednu. Stává se. No jo, no, no, hold pro mě prostě asi jenom ta zombie apokalypsa. Oh, tak tentokrát máme teda podmořskou mapu. To bude zajímavý. Trošku nechápu, jakože co dál, protože my vlastně umřem, že jo, když neumíme dýchat pod vodou. Taky si právě říkám, ale vypadá to, že asi neumřeš. Jo, máš Air Infinite. Dobře, a yeah, co dál? Kraken. A jak se jako před ním máš schovat? To nevím, hlavně mi řekni, jak máš sakra plavat dolů. Já třeba nemůžu shiftem vůbec plavat. A jo, dobrý. Jo, zaplej shift lock, takže to moc není jako příjemný. Já taky právě, já se jdu rychle vypnout. Ježiš, už ho vidím, už ho vidím. Kraken! Já plavu nahoru, protože plavu ne, plavu tamhle, tudy. Je pravda, že tam bychom přežít mohli, no. Takový to, plaveme úplně někam do háje, já se chci teda otočit, abych to viděla. To ale hustý, stačí jít někam na stranu, oho, jenom. Tak to je hustý. Stačí makit na stranu, jo, a máš to. Jo, jsem na straně. Já, to mě, ahoj. Jsem, ano, ano, ano. Udělej si ven do fotku. Jinak má jenom 5 chapadel. Jo. Neměl bych mít třeba víc a jedno kratší a jedno delší a tak? Ježiš, oni se měnějí. Aha, to není moc dobrý. To není moc dobrý. To je takový to, jakože kam to teďka popluje? Musíš dávat pozor, no. No, očividně jo, a veš, že zase jako nemůžem, ani ještě jako takový, no. No.
Mysleli jsme si, že to bude takové jako, jak to říct, nebude tak těžký. A že Maki konečně vyhraje. A že Maki, ano, přesně, konečně vyhraje. Oh, no, proč to jde přímo? Ty jsi nevyhrála? Ne, jsem furt naživu. Ale ono se to zrovna jako změnilo, že jo? Už jsem se fakt děsil. Teďka nevím, prosím, během těch 8 sekund ještě nepadej. Já jsem umřel. Já jsem přežila, já jsem přežila, já jsem přežila. Vypadá to nadějně, že jsem opravdu konečně přežila. Co vidíte tamhle ty prachy? Bych pro ně mohla, tak jo, nedopluju. Přežila jsem poprvý, ale dej si tam ten vin, tady vpravo, vidíte to? Dej ho tam, já jsem vyhrála. Vyhrála jsem, hledám se, ano, vyhrála jsem, ano, jeden vin. Aspoň takhle na závěr vlastně videa, tak aspoň mám jeden vin. Ale dáme si ještě pro jistotu druhej, ještě jednu mapu, jestli to obhájíme, ať to není jenom náhoda. Přitom to asi náhoda jako byla, jo. Dobře. Takže si dám ještě jednou hru. O, tak tahle ta mapa vypadá velmi zajímavě taky. To teda. Jakože tohleto, nevím co to je, fialová, nevím co si, jak nějaká... Tsunami. Tsunami opět, jo. Takže nepřežijem. Jo, opět nepřežijem. Jupi. Jak je to vysoký? Nebo jdeme na ten kostel? Já jdu na ten kostel, no. Tam taky radši pádím už. Jako já jsem u něj, ale řekla bych, že stejně nás to smete. Si jaký myslím. Protože já jsem ji neviděla, takže nemůžu posoudit, jak je vysoká. Ta moc ne, ale tsunami. Jde spíš o to, že mu to sebere všechno. Je. Maki. To sorry, už tam jsem. Dobrý. Dobrá, jsme teda tady, aspoň se takhle podíváme na tu tsunami, jak vůbec hezky vypadá a z jaký strany půjde a tak, chápeme se. Zatím ji nevidím. Já zatím taky ne. Já si myslím, že tady je, jakoby řekněme, ta minuta, nebo polovina toho času, co je normálně, tak je tady, aby se teda někam schoval. Sice tenhle hřbitov, vlastně je to hřbitov, tak je to celkem tematické tady, jak je všude ryb, ryb, ryb. Takže to. A, tady, oh. Vidíš jí? Dobře. Jako asi bychom to měli přežít, jo, ale jak spadnem dolů, tak asi jako ryb. Uvidíme, schválně. Zatím to drží. Zatím to drží, ano. A vypadá to... Ne. Dobrý. Dobrý, přežili jsme. Teď si můžeš sbírat emeraldy. Já už běžím, no. Šla jsem zrovna na tu stranu, kde nejsou, že jo? Nevadí. Nevadí, ale přežili jsme, aspoň mám druhý vin, krása, obhájili jsme to, že to nebyla náhoda, ok, byla to náhoda, ale to je jedno. Musím to na něco svíst. Snad, a jinak to je škoda, že tady ještě nejsou nějaký třeba ty šutry, už mám 113, ale mohla bych všeho mít víc, že jo, nevadí. No nic, já si myslím, že tady jsme to mohli krásně ukončit, doufám, že se vám to líbilo, bohužel jenom dva viny, bohužel třeba příště něco lepšího to bude. My se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.